Nyní vám ohlásím našeho následujícího hosta. To je pozdrav, který nám dává arcibiskup Henrik Hoser. On je narozen v roce 1942, je palotinec, studoval filozofii, teologii. V roce 1974 je vysvěcen na kněze. Od roce 1975 až do 1995 byl misionář ve Rwandě až plných 20 let. A v březnu roku 2005 byl vysvěcen biskupem. Titulárním biskupem, to znamená, že nemá své biskupství, ale je dán na různé úkoly a byl předseda papežských misijních děl. V roku 2008 je jmenován arcibiskupem Varšavy Praha a v únoru 2017 papež František ho poslal do Medjugorje, aby doprovázel pastorační práce na místě jako zvláštního vizitátora. V roku 2018 ho papež František jmenoval apoštolským vizitátorem na dobu neurčitou pro Medjugorje. Slova, která on vyslovil, on se stará o pastorální práci v Medjugorji a slova, která vyslovil, jsme využili k názvu tohoto kongresu. Medjugorje je model nové evangelizace pro svět. A kdo nás k tomu zve, když ne, Panna Maria? Srdečně vás zdravím a před těmito slovy, který nám dá apoštolský vizitátor Henrik Hoser pro farnost Medjugorje. Často se mě ptají, proč jsem na festivalu mládeže řekl, že Medjugorje je jakousi předlohou nové evangelizace. A proč vlastně nová evangelizace? To je odpověď církve na situaci ve světě. Zejména na situaci v zemích, které byly tolik století křesťanskými a kde dochází k hromadné dechristianizaci, tiché ztrátě náboženské víry. A proto je potřebná nová evangelizace Evropy, Severní Ameriky a atlantské civilizace. Tato nová evangelizace by měla klást důraz na všechny ty prvky, které jsme ztratili ztrátou víry, zejména přímý, živý a plodný vztah s Bohem, který je naším stvořitelem a naším spasitelem. Ztratili jsme cit nebo vědomí pro to, co je svaté, co je zasvěceno Bohu, včetně lidského života, který je pro nás posvátný. Tento ztracený cit pro posvátnost je výzvou pro novou generaci, pro novou evangelizaci. Ztratili jsme modlitbu. Tu modlitbu, která je přímým kontaktem s naším Bohem, kterého známe jako našeho Otce, kterého poznáváme jako lásku, jako milosrdenství. Všechny tyto prvky nacházíme v tom, co děláme v Medjugorji. Medjugorje je místem vyznání hříchů, obrácení a přesměrování
horizontality našich životů na vertikálnost. Často a rád porovnávám novou evangelizaci s Kristovým křížem, složeným ze dvou trámů. Svislý trám je delší než vodorovný a vodorovný trám je připevněn ke svislému. To znamená, že naše mezilidské vztahy jsou přímo závislé na Bohu, vedené naším vztahem k Bohu, a Boží obraz nacházíme v každé osobě. Každý člověk je v Božích očích svatý. Co nám Medjugorje nabízí? Nabízí nám, řekl bych, klasické věci, zejména různé formy modlitby. Osobní modlitbu, společnou modlitbu, ticho, které je velmi důležité, abychom v našich životech znovu nalezli ticho. Nabízí nám různé druhy společné modlitby, křížová cesta, adorace před nejsvětější svátostí, uctívání kříže, ale také mariánská zbožnost. Zde rozvíjíme úctu k Marii, královně pokoje, a to je specifické pro Medjugorje. Jakou roli hraje ve vašem životě Matka Boží? Co mohu říci o roli Matky Boží v mém životě? Mohu říci, že mě doprovází od dětství. Vyrůstal jsem samozřejmě v katolické rodině, ale také v mariánské úctě. Jako dítě jsem chodil poblíž Varšavy v Polsku do kostela zasvěceného Paně Marii. Potom jsem byl ministrantem a v jedné kapli jsem se účastnil mariánských majových pobožností u řeholních sester a modlitba růžence v říjnu. To vše jsou prvky mariánské úcty, kterou jsem žil v dětství. Již v noviciátu u Palotinců jsem zasvětil svůj život blahoslavené Paní Marii skrze Ducha Svatého podle mariánského světce, velkého mariánského ctitele Grignona z Montfortu. Kdykoliv jsem byl, sloužil jsem Marii. A to jak v Kybeho, kde jsem byl svědkem zjevení blahoslavené Panny Marie, a tak i zde v Medjugorji jsem znovu ve službě Panny Marie, kterou nosím ve svém srdci. Vidíte-li podobnosti mezi Kybeho a Medjugorji? Jak bychom měli rozumět, když mluvím o Medjugorji, mluvím vždycky v kondiciále, protože svatý stolec dosud tyto zjevení oficiálně neuznal. Když mi někdo řekne, co údajně řekla Panna Maria, je-li to v souladu s naší vírou a s naší klasickou úctou k Paně Marii, jak ji definuje církev, mohu říci, že mezi těmito dvěma zjeveními existují viditelné podobnosti. První zjevení v Kybeho začala ve stejném roce jako v Medjugorji. Medjugorje začalo v červnu a Kybeho v listopadu
v roce 1981. I jedno i druhé místo můžeme vidět ve stejné perspektivě. Kdybého Panna Maria ukázala věřícím a všem, kteří na toto místo zjevení přicházeli na perspektivu genocidy, ke které mu došlo o více než 10 let později. Bylo to včasné varování, velká výzva k obrácení. Blahoslavená Panna Maria se představila jako Matka slova, Matka Božího slova. La mère de la parole, du verbe de Dieu. Donc, c'est une... Tím ukazuje na Ježíše Krista, který je Božím slovem. Ona nás volá, zve nás k tomu, abychom se modlili s pomocí Božího slova, které nám je darováno v Evangeliu. Kibeho je tedy tento prvek, který ukazuje na budoucnost. A v Medjugorji máme stejnou skutečnost, kde Panna Maria předem hovořila o nedostatku míru, což jsme zažili v té hrozné válce na Balkáně, kde každý bojoval proti každému. A zde se představila jako královna pokoje. Královna pokoje je starý název pro blahoslavenou Pannu Marii. To není nic nového. Tento název vnesl do lauretánské litanie papež Benedikt XV. Během první světové války, kterou nazývají také Velkou válkou. To bylo v roce 1917, kdy došlo k zjevení ve Fatimě a vidíme zde přímé spojení, které vychází z Fatimy a vede k těmto dvěma událostem v Kibeho a Medjugorji. To jsou zjevení apokalyptického druhu. Panna Maria nás volá k obrácení, k pevnému rozhodnutí mezi Bohem nebo tím, co je v rozporu s ním, co je proti Bohu, síla temnoty. Myslím, že toto pozvání je pro lidi z celého světa, pro všechny, kteří žijí na této zemi. Není to výzva jen pro katolíky, protože věčná spása platí pro všechny. Všichni jsme povoláni k budování míru na této zemi, abychom na ní mohli dále žít. Papež František velmi zdůrazňuje boží charakter tohoto světa, který je božím stvořením. A Bůh je dobrý a spravedlivý. Láska a milosrdenství. První encyklika papeže Františka Laudato Si byla napsána v duchu svatého Františka a tato encyklika Fratelli Tutti říká, že všichni máme stejného Otce, který je v nebi. Ještě něco předtím, než vám poděkuji, že jste mě vyslechli. Blahoslavená Panna Maria nás zve, abychom přijmuli všechno, co pochází od Boha a všechno, co se nám zdá být hořké. Jsme povoláni následovat cestu Ježíše Krista, který vzal na sebe naše utrpení. Záchrana světa je skrze utrpení. Svatý Pavel říká, že musíme doplňovat svým utrpením na těle to, co chybí, utrpení Kristu, a zůstáte věrní Pánu ve všem, co je hořké a drahocenné.
když čelíme věcem, kterým nerozumíme, fyzickému, duševnímu a duchovnímu utrpení. Musíme to všechno přijmout ve stejné perspektivě, je jako utrpení Ježíše Krista a nést s ním svůj kříž.